vidět. Já myslím, že si dá. Natáčení celýho natáčí tady můj projekt. Počkej, jestli... Milan ale vysvětluje tento příklad. Tady toto příklad s tady těma subwooframa. Přečti zadání, Milane. Tady dva velké subwoofry připojené k témuž zdroji jsou ve fázi a jsou od sebe docela daleko. Podle základní školy, když jsme malovali do čtverečkovaného sešitu pravoulý trojuhelník 4-3, tak víme, že to je 5. To víme už ze základní školy. No Milane, ale co? Co 5 tady je tohle? No jo, ale Milane, zjistí, nebo přečti, vole, co máme zjistit. Máme zjistit, kdy tady z těch basů ohluchne tento posluchač. tak, musíme si namalovat časový diagram. Takže si namalujeme pro stereo signál, který je vlastně monofonní. 2 osy. Tady budeme mít to. A rozdělíme si je po metrech. Zhruba třeba po 5. To jsou 4. Milane, tam mají být 4, vole. Ne, já potřebuji 5 právě, aby právě vyšel pokus. Tak. Máme 5. A namalujeme si tuci. Tak, jeden tuc. Druhý. Třetí. Čtvrtý. A 5. tuc. Tak. Máme stejný signál, proto namaluju stejné basy. Tady ten bas se mě nepoved. Tak tady nějaký divnej. Taky nařezaný. A tady máme časový posuv, to právě Copperfield nějaký. Tak, a teďka máme reproduktor. Ten vrchní, tak ho označíme A a reproduktor B. Víme, kde že je posluchač? Posluchač je tady na tom konci. Tady je X, tady posluchač, tady má ohluchnout. A protože tady je to ty 3 metry, takže víme, že tady ta vzdálenost je vlastně delší. No a počkej, já jsem toho posluchače moc posunul. On je ve skutečnosti tady, protože tady to má 4 metry. Jo. Tady ten tuc tady vlastně nemá bejt. No a víme, že... Počkej, já jsem to vysvětlil úplně blbě. Já to musím vygumovat. Ale ty jsi to ani nezačal vysvětlovat. Já to ještě vysvětlil blbě. Takže tenhle tuc tady je. A protože to máme vlastně dát, takže si to můžeme představit, že aby ty vzdálenosti byly také ve stereo měřítku jako stejné, tak tady ta vzdálenost bude kratší, že začíná tady. Měřítko, takže jako je to takhle. Kdybych tento reproduktor posunul k němu, tak to začne takto. Takhle bych nakreslil, Milane, ještě takhle tu přeponu, když už teda tady na to moc nepochopit. No, já to to vysvětlím. Já uchopím zamířit sem, uchopím tento reproduktor a položím ho sem. Takhle, jako posunu subwoofer na subwoofer a budou jenom 4 metry v potaz. Protože tady to je vlastně delší, tak to je prostě o 1 metr kratší. A vidíme, že se nám ty tuci sečtou a vznikne nám tak velký tuc, že ten posluchač X absolutně přijde o bubínky. A protože když si to porovnáme, tak jsme použili 1metrové tuci, protože když jsme použili 2metrové tuci, tak to moc tucat nebude. Protože nám to nevíde právě, počkat, 2, takže to bude nějak takhle, tak, jo, a tady je půlka tuců a vůbec nám to nevíde, protože když to tady zkrátíme, tak se nám to nějak blbě sečte. Právě a proto je to jenom 1 metr. Já doufám, že jste to pochopili. Aha. Ale